Ať nás sledujete ráno nebo večer, tak jsme tady opět s motoráckým podcastem a dneska jsme to udělali trošku jinak. Jste zvyklí na to, že tady sedí hráči, ať už současní nebo bývalí, ale teď je léto, hokej se nehraje. A tak jsme pozvali taky někoho, kdo ten hokej nehraje, ale kdo u toho hokeje je. A je to Matyáš Palkovič, moderátor, který ho můžete slyšet u našich zápasů už dlouhá léta. Ahoj, Maty. Čau, zdravím všechny. Já jsem vlastně takový hráč, jo, protože hraju, pouštějí tu muziku. No to je pravda, takže ty jsi vlastně taky hráč, tak já se tě budu ptát. Tak jak jsi začal tu svoji hokejovou kariéru? Zkus nám to popsat. Kdy jsi byl poprvé na motoru na hokej a kdy jsi byl poprvé pracovně na motoru na hokej? No, já jsem chodil na hokej už jako malej kluk a mě právě nezajímal ten hokej, ale zajímalo mě to, co se děje nahoře, tam, kde teď sedím. Ta hudba, všechno to kolem mě a vždycky jsem to chtěl dělat, takže to byl můj takový velký sen. Nakonec se to podařilo a teď nechci kecat, je to 10, možná 12 let, co to dělám. A vlastně jsem to zdědil po předchozím kolegovi. Takže když jsi byl malej, jsi začal chodit, tak teď jsi furt ještě takový menší, ale tak dobře. Bereme to, že to tě brali rodiče, táta, jo? Nebo takhle jsi chodil jsi do kotle, byl jsi raudý aspoň? To ne, já jsem seděl někde jinde, spíš v klidu, abych to mohl vnímat krásně. Jo, takže vlastně ty jsi poslouchal muziku a kolik je výsledek, tě zase tak nezajímá. Ne, přesně, mě bavila ta muzika. Já jsem si dokonce doma stavěl vlastní studio, třeba mikrofon jsem si udělal ze špejlí, víš, jo? To jsem si jako poskádal, seděl jsem na hrnci a pouštěl jsem jako písničky, takže jsem si to jako malej už trénoval. Zajímavý. Hele, ty ses ale k tomu moderování dostal taky, ale strašně brzo, ne? To je prostě, není úplně normální, že by kluk, já nevím, v 16 letech najednou začal mluvit k lidem v rádiu, tak jak se ti to podařilo? No, to jsem nastupoval do prváku a začal jsem vysílat už v rádiu tenkrát. No, já nevím, co mi to napadlo, věděl jsem prostě inzerát, že hledají moderátora do rádia, tak jsem byl takový přidrzlej, vlesem tam. A asi z 30 uchazečů jsem se opravdu dostal mezi ten nejužší výběr a jsem to fakt vyhrál a stal jsem se moderátorem. Asi jak jsi to doma trénoval, že jo, ty všechny ty věci na nečisto. Já už nevím přesně, jak to bylo, ptali se mě, co je pro mě důležitější, jestli sex, sport anebo prachy tenkrát. A já jsem zareagoval v těch 16 letech, teda nevím, že když mám peníze, tak si můžu koupit sex a to je potom vlastně zároveň sport. A je to tak zaujalo, že mě prostě vzali. Jo, no tak jako musíš vždycky zaujmout, že jo, no tam jako nějaká neutrální odpověď asi nezaujme. Hele, no pojďme ještě zpátky k tomu hokeji. Ty jsi to zdědil po kolegovi, no a říkal jsi, že jsi na ten hokej chodil předtím. Uměl jsi vlastně jako představit, jak to teda chodí v té režii, nebo jak to tam tehdy probíhalo? Ne, vždycky mě to strašně zajímalo, jak se to dělá. Jak je možný, že ten rozhodčí hodí ten puk a ta muzika stichne a teď už to samozřejmě nevím, ale to je hrozně hezký. Jako. Takže si to jakoby okoukával nejdřív? Okoukával, to všechno jsem musel okouknout. No. A jak složitý je to se to naučit tak, aby to člověk zvládal tak, jak si představuje? No to je těžký. Ono se to všechno vyvíjí od toho, jak se hraje na ledě. Jo? A tak já reaguju s tou muzikou. Nevím, jestli ti teď odpovídám na to, co se ptal, ale když jsou prostě šarvátky, když je to takový jako napínavý, tak určitě tam nepouštím nějaký juchací taneční písničky, ale tu muziku přizpůsobím zrovna tomu, co se děje na ledě. Vůbec, jako co pouštět na hokej je asi jako alchymie, která se vlastně ani nedá vyřešit, to nemá asi dobrý řešení, že jo? Protože někomu se líbí dechovka, někomu rock, někomu, já nevím, diskoška, že jo? A teď si vyber, nebo rap, že jo? A teď si vyber, co zahraješ, tak jak to vůbec v té hlavě postavíš? Přesně. Nikdy se nemůžeme zavděčit všem, nikdy nemůžou být všichni spokojení, takže já to samozřejmě střídám taneční muziku, střídám rockovou muziku, do toho i jiný styly, podle toho, jak se to zrovna hodí, ale jak říkám, záleží hlavně na tom, jak se hraje na ledě, podle toho hraju. A taky záleží na tom, jak se fandí, protože samozřejmě to se hodně ladilo, že jo, když tady se znovu zrodil motor, tak se hodně začalo fandit, že jo, to předtím za stolik nebylo, tam se víc jako juchalo a byly tam nějaký rozleskávačky, to se ještě taky zažil takovýhle vy? Jo, jak se jim říkalo, Budvar baby tenkrát, nebo něco takového. Jo, to si pamatuju, ty byly vždycky na tom schodišti a... No ale to ti dost ovlivňovalo to, co hraješ, že jo, protože jsi musel hrát něco, na co můžou tancovat, že jo. To je pravda. No. Myslím, že měli nějaký speciální písničky, které se jim pouštili, které oni měli jako nacvičený.
To bych možná ještě v archivu někde našel. No vidíš, no. To jsi mi připomněl. No. Ale teď prostě vlastně víceméně se reaguje na to, jak se fandí. Je to pravda, že ty vlastně jim do toho máte dohodu, že prostě když se něco děje v kotli, tak ty samozřejmě do toho nejucháš. Přesně tak, pokud se fandí, pokud se vyvolává třeba celá hala, nebo pokud jsou nějaký takový ty zpívající chore, se to jmenuje, tak do toho nehrajou, to jsme domluvený. Samozřejmě někdy se stane, že začnu a oni taky, takže jdeme takzvaně do sebe, ale já doufám, že to pochopí fanoušci, že to je omyl. Jo, ale tak hlavně ono taky z té režie není všechno slyšet, že jo? To není úplně ideální místo pro to, aby si poslouchal, co se děje v hale. Tam je špatně slyšet, já tam mám takový okno, který vždycky otevřu. Klukům je teda zima, ty vždycky říkají, zavři to, prosím tě. A říkám, ne, to je můj odposlech, já potřebuji vidět, co se tam děje. Takže tímto způsobem odposlouchávám to, co se děje v hale. No. Jste nějakým způsobem i jakoby sehraný s těma lidma? Jako už víš, jakoby, co bude následovat, nebo máš to už naposlouchaný do takové míry, že víš, který chorály jdou kdy a kdy skončí, který chorál a může začít hrát? To už jsem taky naposlouchal, ale mám jedno takové vodítko. Tam v tom kotli je člověk, který je otočený zády k ledu, má takový to mluvítko. A já si vždycky všímám, že když to dává k puse, tak se bude něco dít, protože on jim něco říká. Že jo? Tak v tu chvíli vím, hele, pozor, bude se něco dít. Jo. A do toho jim teda nehraješ. Do toho nehraju. Čekám, co bude. Snažíš se, jasně. Hele, samozřejmě to, jakou hraješ muziku na hokeji nebo v rádiu, nemusí být ta muzika, kterou posloucháš sám. Mm-hmm. Co bys poslouchal sám? Nebo co bys hrál, kdyby to bylo jenom na tobě jako nebo na tvým vkusu? No, tak to by bylo hodně utahaný, protože já mám nejradši rockový balady. Mm. Jo? Takový jako ploužáčky. Takže kdybychom prohrávali, tak jsi ve svém živu vlastně. Jo, takový, když dám příklad třeba Guns N' Roses, těch ploužáky jako na Knock on Heaven's Door, Don't Cry, November Rain, to je prostě moje srdcovka. Tak to se ale jak hokej zase, jako, kde to musíš rozpumpovat nehodí, takže tam pustíš radši všichni ruce nahoru, jo? Je to jo, Verona, no. Tak. Ale jako vtipný je, že vlastně z toho si každý dělá srandu, ale když to pustíš, tak to lidi prostě začnou tleskat, je to tak? Jako? Je to tak, často se to neděje. Bývá to třeba ve chvíli, kdy se blíží konec zápasu, vedeme třeba 6-1 a ta atmosféra je tam skvělá, už proběhla mexická vlna, tak já do toho pustím Veronu, všichni ruce nahoru a fakt to funguje. Hele, a co takový ty speciální věci, jako když jsou třeba Vánoce a takovýhle věci, nebo lidi, že si pustí jako rolničky a ty to nějak jako dohaduješ dopředu, nebo jakým způsobem tohle to vzniká, nebo prostě to zkusíš a lidi se buď chytí, nebo ne? Něco si říkáme předem s klukama z režie, z Cory Production, řekneme si třeba, hele, teď bude volné místo, tak pojď zkus udělat tohle, třeba se lidi chytnou, většinou se chytnou a něco je opravdu spontánní, že prostě mě najednou něco napadne, tak to udělám a buď to vyjde nebo ne. Ale samozřejmě před hokejem to je i o přípravě. Určitě musíš mít spoustu věcí nastříhaných, že jo? Musíš mít ty playlisty prostě nějakým způsobem uspořádaný, aby si se v tom moc zorientoval. Zkus říct, jak dlouho tyhle ty věci trvají, třeba před každou sezónou, než si připravíš ty správný jingly a tak dále. Takhle, já mám ty písničky nastříhaný, jak jsi říkal, já jsem to tuhle počítal, mám jich asi 320, 330, tak nějak. A samozřejmě ne všechny se za ten zápas zahrajou, to je opravdu pár písniček, ale spíš se věnuju před zápasem tomu, že to projíždím, poslouchám a říkám si, jo, tohle jsem dlouho nehrál, to bych mohl dneska zahrát. Hmm. Ale víceméně se všechno potom, jak už jsem říkal, odvíjí od toho, jak se hraje na tom ledě. Ale ta příprava spíš probíhá v tom, že si to přeposlouchávám. A kde hledáš třeba inspiraci pro novinky? Jako jsi třeba v rádiu, ale jednou slyšíš nějakou písničku a říkáš si, tohle by možná se dělá jako do hokeje, nebo jak to máš? Jo, taky to takhle funguje. To je jedna věc. Druhá věc je, já nechci přímo říct, že to kradu, ale třeba když je mistrovství... Inspiruješ se. Inspiruju se. Když je mistrovství světa v hokeji, tak opět, já nevnímám tu hru, ale doma si zapnu televizor na hlas a říkám, co to tam ten DJ hraje? A to je dobrý, to by se mohli i u nás. Takže někteří mě inspirují, já doufám naopak, že inspiruju taky ostatní. Jasně, ale ještě abys mi neutekl z té otázky, musí samozřejmě probíhnout nějaká příprava před sezónou. Co, v čem to spočívá? Co vlastně připravuješ? Připravuju třeba znělky, tak například teď jsem musel předělávat jednu znělku, protože z názvu motoru vypad generální partner, tak se to muselo předělat.
Potom třeba namlouvám různý upoutávky, reklamy a tak. A co takový to je vyloučení a tyhle věci? To už jsou věci, které máš asi jako, co už ti funguje, že jo? My jsme před pár lety pouštěli různý takový filmový hlášky, když soupeř, hráč soupeře šel na trestnou lavici, pak jsme to opustili a teď už jenom využíváme toho, že máme přesilovku a tak nějak jsme udělali to, že jsme lidi naučili na skúter Maria, takže když máme přesilovku, tak pouštíme tuto pecku a chceme ty hráče i ty fanoušky nakopnout. Sám si to říkal, že se prostě v nějakým období, že zkoušeli nějaký jakože vtipný věci a tak. Přijde mi, že už se o to tolik jako nesnažíme na sílu tam prostě být strašně vtipný, ale spíš jako vnímat to flow toho zápasu. Vnímáš to podobně? Vnímám to naprosto stejně a když se vžiju do role toho soupeře, tak mě by to jako uráželo to, co jsem vlastně tenkrát pouštěl. A teď to má aspoň úroveň. Teď je to hezký. Ale jako když přijede Pleky, tak mu Lucku Ondráčku nehraješ. To ne, to už je ohraný. To je pravda. Takže, no a co třeba jako, připravuješ se na ty jednotlivý soupeře, podle toho, kdo přijede? Jo, připravuju, já si pamatuju, že tenkrát tady... Máš taktickou přípravu před zápasem jako hráči, jo? Mají sestříhaný videa, tak máš sestříhaný jingly. Přijedou Benátky, tak hrajeme italsky. Jo, takhle jo, určitě. A tenkrát si pamatuju, že tady byl pan Růžička jako trenér. Tak jsem tenkrát pustil tu písničku Dnes je Valcha u starého Růžičky, že? Tak jsem to sestříhal přede mnou. Tak, takže takhle reaguju na jednotlivý lidi taky. No. Tak jako musí se nad tím zamyslet, je mi to jasný. Hele, no, jak moc máš radost, když je v hokeji prodloužení nebo nájezdy? Tak já mám několik prací, pracuji už od rána. Hokej teda mám rád tuhle tu práci, kterou dělám, ale to víš, taky chvátám už domů, abych aspoň viděl rodinu, takže když je prodloužení, nedej bože nájezdy, tak samozřejmě je to problém, ale když vyhrajem, tak mi to tolik nevadí. Jasně. Vždycky hlavně, aby nebylo prodloužení, no, abyste si uměli představit. Protože Matej kolikrát má nějaký ples, že jo, nebo něco. Ne, ale počkej, to kolikrát je tak, že už začnu bobíkat, vypojovat pomalu ty kabely, rozumíš, minuta dokonce, říkám dobrý, no a najednou prostě, ha, dva, dva, dobrý, tak to zase zapojím, sundám tu bundu. Jasně, no. Hele, no, mě zajímají i další věci, třeba vím, že hraješ v rádiu, ale vím, že taky, nevím, jestli to furt platí, jsi jezdil s autobusem hromadný dopravy. To jezdím furt. Pořád jezdíš. To jezdím furt. Jak tohle vzniklo? Třikrát týdně jezdím. To je další dětský sen. Mm-hmm. Jo? Kromě, já měl několik dětských snů, chtěl jsem být jako DJ, třeba i na tom hokeji, chtěl jsem být v rádiu, to se mi splnilo. A ve 30 letech si říkám, a teď si splnil ten poslední sen, a to je to, že budu jezdit tím autobusem. A tak jsem přišel na dopravní podnik v Českých Budějovicích, tak jsem jim to jako řekl, oni se zasmáli a říkám, na to myslím vážně. A tak jsem tam jako rozjel u nich autoškolu, v té půlce se mě ještě zeptali, opravdu to myslíte vážně, že budete jezdit autobusem, říkám jo. Tak jsem to udělal, tu autoškolu a jezdím třikrát týdně, třikrát a čtyřikrát týdně. No, jakou linkou, my tě můžeme jako nabrat. To je různý, nejčastěji na 18 a 11. Takže už znáš tu trasu, jako jak to jde za sebou, ty zastávky, no, a tohle to už máš najetý. No, to se mi třeba stane. A neměl jsi třeba nutkání někdy, jako místo toho, co se tam pouští automaticky, si vzít mikrofon a ještě těm lidem zahlásit sám? Mikrofon tam máme, ale nefunguje. Jo, tak to je blbý. No. Ale spíš se mi stává, jak třeba máš 10 hodin jízdy, že jezdíš 10 hodin po tom městě, pak sedeš do svého osobního auta a teď jedeš po trase toho autobusu a mám jako nutkání zatáčet do těch... Najíždět si jako... No, najíždět si jako ten autobus, no. Jo, takže... Když si zvyklu, že jsem zase v osobáku a ne v autobuse. Jo, takže občas jako nějaká nehoda se ti to ne. Nebo tuto jsem čekal na ty čočky, protože autobusy mají budících čočky v těch buspruzích. A já jsem byl v osobáku a čekal na ty čočky, rozumíš, jo? A přitom jsem měl dávno zelenou. Hele, to mi řekni. Když teda jezdíš pak na hokej, tak jezdíš zdarma na permici, nebo? Ne, to já jezdím autem na hokej. Bys to moc nestíhal, viď? Asi jinak, jako... Ale třeba kdyby klub někdy chtěl jako odvést na nějaký zápas, když mi půjčíte autobus, já vás rád odvezu. No výborně, tak je pravda, že jako teď je problém s lidma, že jo, autobusáků je málo, takže no, jako určitě... Když vám onemocní pan autobusák, tak řekněte, já vás jako tam hodím, no. Jo, dobře. Hele, Maty, řekni mi, co tak jako ještě plánuješ třeba do budoucna na tom hokeji, teď myslím. Máš to nějak jako vymyšlený, jakou cestou by se chtěl vydat, nebo máš nějaký, máte tam v reži v té partě někoho, kdo to jako táhne, nebo seš to ty?
No já určitě ne. Táhne to tam režie Cory Production, to jsou šikovní kluci, kteří to dělají leta, který mi vlastně předem posílají informace o tom zápase, co všechno tam bude, co mě čeká, na co se mám připravit. A abych ti jako odpověděl na otázku, tak jako nechci to někam jako táhnout dál. Tohle je dobrý směr, tak jak to děláme. Možná se trošičku ještě víc stmelit s těma fanouškama, vymyslet něco ještě jako, co tady nebylo, tak možná to. A to bych chtěl někde upívat, tam vznikají tyhle ty skvělé věci. Jo, tak ale nějaký schůzky už takovýhle probíhaly, že jo, že prostě jste si vysvětlili, o co jde, protože samozřejmě ten člověk, který je v tom kotli, tak si neumí představit to, co děláš ty tam nahoře a naopak, že jo. Přesně tak a já si myslím, že jsme asi jeden z mála klubů, který takhle s fanouškama a fanoušci s náma komunikujou. My jsme vlastně tenkrát seděli někde na tom pivu a právě tam jsme se domluvili na tom, kdo jak bude hrát, aby jsme jako nešli takzvaně přes sebe. A doufám, že ještě nějaká schůzka proběhne a že něco pěkného vymyslíme, protože ta atmosféra tady v Budvar aréně je jedna z nejlepších v České republice. No ale teď jsme rok, že jo, to měli vlastně bez lidí, tak jaká byla ta tvoje úloha, když jsi tam vlastně seděl a hrál si pro těch pár pořadatelů? Bylo to zvláštní, vlastně já jsem i mluvil do té prázdní haly, pouštěl jsem i písničky. To byla kolikrát taková rychlost, že jsem si přál, aby tam ty fanoušci byli, aby jsem se trošičku jako nadech. Já ty písničky nestačil ani dávat do toho přehrávače furt, jo. Bylo to náročný, tak naštěstí snad je to za náma, snad už bude takzvaně full house. Hele, a jak vznikají takový ty výjimečné věci? Já nevím, vzpomínám si, že tam prostě byl tanečník, nebo tam hodíte prostě nějaký štípek na někoho z nás a tak dále. Určitě tam máte občas takovýhle zákeřný věci. Vzpomínám si, že když jsem já absolvoval jedno přestupkové řízení proti známé kapele, takže v zápětí ta kapela hrála. To jsem, myslím se, ani neptal jako režie, jestli můžu, prostě jsem to udělal a v tu chvíli, když jsem slyšel tu kapelu, o který mluvíš, jak se to line tou halou, tak ve mě úplně hrklo a říkám, tak to bude průser. Naštěstí teda nebyl moc. No ale jako psali, nebo ne, jinak, to bylo jinak, já jsem to na internetu viděl zprávu a tam bylo napsáno, já teď koukám na chvíli na hokej v Budějovicích a tam normálně hraje tato šílená polonáckovská kapela, jak je to možný. Tak jako, hele, to víš, že si vždycky někoho jakože utáhnem, ale ty jsi mi připomněl toho legendárního tanečníka, myslím, že se jmenuje Stanley Drtina. On tam měl dvě vystoupení, to první opravdu nebylo plánovaný. To jsem pustil písničku L'amour toujours, to je dá se říct taková hymna motorácká, a najednou kameraman jak jel po té tribuně takhle zahlíd, on se viděl na té kostce a jelo to jak v té Americe prostě, to bylo krásný, to byly hezký záběry. A to druhý jeho představení, tak to bylo plánovaný, už to jsme byli domluvený, že v jeden určitý moment to udělá. Dobře. Mimochodem, chtěl bych Stanleyho pozvat, už jsem ho tam dlouho neviděl, že bychom mohli i letos něco vymyslet. No on nesměl teď chodit, víš, no pořadatele nedělal, tak... To jsem neviděl, dobrý. Těší se na lidi? Jo, už teď tam je kolem 2000 diváků a co mám informaci, tak snad od nový sezóny by mohlo být ten plný počet, což by bylo fajn, když bude vyprodáno a ono bude a několikrát a bude to fakt hezká atmosféra. Tak já budu věřit tomu, že dál budeš přispívat k té atmosféře. Ještě poslední věc, hele, dělal si dlouhá léta s Milanem Džubou nejenom v rádiu, ale i tady u nás. A Milan zdrhnul jako k fotbalu, tak jako nemáš, doufám, jako nějaký jiný sport ještě rozjetý někde. Jako, že bych vadal kopačky. Jak, nevím, jak to plánuješ. Ne, vlastně hokej je de facto sport, který mám rád a ve kterém se vyznám. Já teda ještě pozor takhle, já fotbal hraju, je to podniková liga, asi ta nejnižší soutěž, která tady je. Já jsem teda kapitán střídačky. Většinou, jo. A dostanu se do hry tak v 89. minutě. Hraju za dopravní podnik, ale určitě neuteču k fotbalu, zůstanu tady v Budvar aréně. Doufám, že vy mě nevyhodíte, že budete spokojeni s mojí prací a rád bych tady vydržel i nadále. No. No hele, určitě lidi zajímají nějaký takový ty zajímavosti, tak jaký byl jako největší průšvih třeba spojený s hokejem? Jo, to byl. To bylo tenkrát s těma rozhodčíma. Už nevím, jak to přesně bylo. Rozhodčí prostě nepískali tak, jak by jsme si asi představovali. Fanoušci měli stejný názor, pískali na ně a tak dále. Byla přestávka, po přestávce se ti rozhodčí vraceli zpátky
A myslím, že tenkrát byli zrovna tři, nevím proč. A jak šli za sebou, tak já jsem pustil tři čůňici, jo, vzadil za sebou tři čůňici, jo, a tak dále. A to byl jako strašný průšvih tenkrát. Já myslím, že nějaká... Bylo to i v zápise pak, no. V zápise? Je, a teď nevím, jako, jestli to můžu říct takhle veřejně. Já jsem měl obrovský ještě průšvih jednou, kdysi dávno, ještě za úplně jinýho klubu. A já jsem měl ještě v hale na starost světla. A když padnul gol, tak mým úkolem bylo zhasnout ty světla a rozsvítit branku. No a v jednom zápase náš hráč vystřelil a já měl pocit, že to letí do brány. Tak jsem udělal to, že jsem zhasnul. No jenom, že rozhodčí nezapískal, rozhodčí nedal signál, že byl gol. Takže asi nějakých 15-20 minut se to přeskoumávalo, to video. A představ si, nakonec to uznali. Video rozhodčí uznal, že to byl gol. A ten tým tenkrát vyhrál 4-3, to ten jeden jediný gol. Takže to, jsi si to způsobil ty vlastně. Já jsem způsobil já. A vlastně jsem vytvořil takovou reakci řetězovou, protože jak jsem to zhasnul, pustil jsem tu sirénu, tak kluci z kostky pustili majáček, že jo, ještě a tak dále. A všichni dělali v tu chvíli to, co mají dělat, když padne gol. Ale hráči na ledě ne. Jestli opravdu byl, já nevím, já jsem ty záběry neviděl, ale video rozhodčí po 15 minutách uznal, že byl. Tak asi byl, když to uznal. No a co třeba, na jaký momenty třeba vzpomínáš nejradši? S hokejem. Postup do extraligy. To se mi úplně husí kůži. Jo. A občas... I když jsme to v tu chvíli ještě nevěděli, že jo. To jo, a občas se mi líbí takový ty momenty, když na ledě předáváme, má to charitativní podtext, a předáváme třeba nějakou částku, na kterou motoráci přispěli, a ta částka je jako hodně vysoká, tak to se mi líbí. No, na to si vzpomínám vlastně, když třeba byl na ledě Roman Bernat, že jo, který přijel nohu a to, to mám husinu vždycky, že vidím to video, prostě jak tam nastoupila ty lidi tleskali. A nebo skupina Krp, když vystoupili třeba na ledě, to se mi strašně líbí, to je hezký. Arpiďáci, doufám, no, že letos Arpida taky dorazí. No, my to střídáme s Bazalkou, ani nevím, na koho teď vychází, myslím, že teď letos bude Bazalka. Ta je taky dobrá. Jo, máme rádi všichni. Super, hele, Maty, no, já myslím, že jsme to probrali od zhora dolů. Ale samozřejmě ani ty neunikneš tomu, co tady všichni hosti v motoráckém podcastu musí absolvovat, a to je motorácký kvíz. Ten se bude týkat nejen tvé hokejové kariéry, protože tam samozřejmě ty otázky jsou velmi složitý vymýšlet, ale hele, pokusil jsem se o to a uvidíme. Takže se možná ztrapním teď, jo? No možná jo, nebo vyhraješ. Myslím si, že nejlepší zatím měl 3,5 bodu nebo tak něco. Jo. Takže máš furt jako možnost zvítězit, anebo můžeš být a taky úplně... budou možnosti, jo? No samozřejmě, že ne. Dobře, tak pojďme. No tak hele, první otázka je faktická, jo? S kým hraje Motor letos první domácí zápas? Jestli už jsi připravoval? Teď se to ukáže. Já vím jenom ty přípravné zápasy, to ti řeknu klidně. No tak řekni, ale na to jsem se neptal. Dobře, no, tak. Ale řekni to, jestli to Litvínov vidím. A pak dvakrát Linz, no, ale ten první zápas, tak já tipnu jenom. No. Mladá Boleslav. No přijede zase Jarda. Je zase Jarda. Letí Jarda, jo, takže no. No, tak. Ale nebyl jsem daleko. Nebyl jsi daleko, no, tak ale byl jsi daleko. Takže nula furt. Nula. Tak dobře. Hele, Maty, jakou chybu jsi měl v nástupním jingle v poslední prvoligové sezóně? Jestli si to uvědomuje, že tam vlastně se nastupovalo a tam bylo něco navíc. A jestli pak víš, co tam bylo navíc. Letos? Ne letos, když poslední sezónu v první lize. Poslední sezónu. No dělal jsi to ty, ten jingle, hele? HC. Správně. Jo? Že tam mělo být jenom Čes Motor České Budějovice, a ty jsi tam měl HC, Čes Motor, což samozřejmě nevadí, že HC znamená hokejový klub a to vím o tom, protože kolegové z režie mi řekli, dělej vždy jenom nové chyby. Jo, takže tuhle už si nezopakoval, tak to je dobré. Vidíš, hele, ale první budíček je tady. Výborně, počítám si to. Tak teď bude ale zapeklitá otázka, protože jsme zjistili vlastně na fóru nedávno, že lidé si pletou moderátora a hlasatele, což hlasatel je vlastně nominovaný krajským svazem, že jo, člověk, který sedí přímo u těch rozhodčích, a moderátor sedí nahoře v režii. No ale mě by zajímalo, jestli pak víš, jak se jmenuje ten tvůj kolega, co sedí dole. Ano, ano, pan Jindra. Správně, Milan Jindra. Nejčastěji sedí opravdu dole v boxu trestoměřičů a hlásí. Vlastně ale docela vtipný, že pan Jindra měl takovou tu svoji libůstku, kterou jsme přebrali i nahoru, že když se jmenoval někdo Zdeněk, tak on zásadně říkal Zděnek, nebo Zděněk.
Takže vlastně dneska, když už se hlásí jakýkoliv Zdeněk, tak je to taky Zdeněk, že? Přesně. Já jenom, my jsme se s panem... Takže se inspirujete, jako. My jsme se s panem Indrou potkali na jiném stadionu zimním, dělali jsme tam takový turnaj, ale nevěděli jsme o sobě, jo. A teď jsem jako si sednul vedle něho a on povídá, hele mladej, ať to tady moc neřve, já se z té budvara raně, tam to furt pouští na hlas, to je strašný prostě. A pak by došlo, že to je pan Jindra. A jemu to potom došlo taky teda. No ono je vlastně vtipný, že v té aréně to na každém místě je slyšet jinak, že jo? Takže některý lidi si myslí, že jim to utrhne uši a na druhé straně zase lidi říkají, hráči většinou říkají, že vůbec neslyší muziku, že to se stává často, že nám volá někdo od hráčů, hledejte to víc na hlas, ať to kluky jako nakopne, ale zároveň máme informace třeba z kotle, že už to moc řve, no. To je těžký. Nemáš to lehký. Mimochodem s tím zasínáním teď už je to tak, že vlastně moc nezasínáš, viď? Ne, oni ty světla nefungují. Tak aspoň nemůžeš vidět stejný průser, jako už. Prosím tě, nezakecej to druhý bod, jo? Neboj se, dva body, mám to tady. Dva ze tří, jako ty jedeš, můžeš furt vyhrát ještě. Tak, teď otázka. Jak se jmenují dvě skupiny, které tvoří kotel motoru? Jedni jsou žlutý, druhý jsou černý. No, tak žlutý a černý jsou, to je pravda. Ještě jak si říkají. Motorfans? Motorfans je půlka, no. To jsou ty žlutý, no. To jsou ty žlutý, o těch vím. No a tam ty, nevím. No, jsou to ultra, co říkají si motoráci, no. Tak najdi na stránky motoráci, hele. Tak to se omlouvám. Hele, není to za bodík, bohužel, máš furt jenom dva. To je půl bod, ale. No, půlku si věděl, no dobře, no. Dva a půl, OK. Tak. Tak. To znamená, že můžeš vyrovnat snad i nejlepší zatím výsledek, jo. No a to bude jednoduchý, protože tuhle tu odpověď určitě víš. Tu jsem ti tam dal tak jako, a kdyby si měl furt nulu, tak aby se schytil. Nevěřil, koukám. Tak, jaký byl nejčastější důvod, proč nemůžeš vzít na novinářskou tribunu zápisy? Jaký byl nejčastější? Který jsi tady sdělil. Ano, protože mám plný ruce. Ano, no, ale jako čím máš plný ruce? Protože mám noťaz, že jo, pak mám třeba svoji taštičku, kde mám doklady, peněženku a pak pivo, že jo. No, to pivo je tam klíčový, takže... Nemůžu vzít zápisy, i když ty mi to prostě do té ruky vždycky dáš a musím to tam odnést. On si to dává teď k tomu notebooku, ale jenom abyste to pochopili. Matyášova nejčastější výmluva, proč nemůže vzít zápisy na novinářskou tribunu, je já nesu v jedné ruce pivo a nemám někam dát, takže... Ale to je taková tradice, že já přijdu a já si dám jedno pivo, jako ne, že bych tady popíval, to ne, ale taková tradice, prostě, že přijdu, dám si pivo, pak jdu za tebou a pak jdu nahoru. Je to tak, no tak tradice se musí dodržovat, motor je tradiční klub, že jo, a to pivo k němu patří. Tradiční. Tak, jen pro ně žít. Přesně tak. Super, Matyáši, no hele, ty o 3,5 bodu, to máš víc, než je určitě průměr našich respondentů, takže zatím si tě napíšu do tabulky. Tady budu mít jednou nějaký takovýhle... No, rozhodně, jeden z nich ti určitě dáme, až se rozbije třeba. Díky. Maty, já ti děkuji, že jsi přišel do našeho podcastu. Myslím si, že to bylo zajímavý pro lidi, určitě poučný, protože si mnoho z nich neumí představit, jak to vlastně všechno probíhá a co všechno je potřeba. Já se na tebe budu těšit zase u ledu. Já moc děkuji za pozvání, těším se na novou sezonu a doufám, že dorazí co nejvíc diváků.